Město draží energii na burze, koupaliště se chystá otevřít veřejnosti a muzikál Naše ulička se koná už tuto sobotu. Město Otrokovice se připojuje k řadě měst a obcí, které snižují své náklady prostřednictvím nákupů elektrické energie na komoditní burze. Výhodnější ceny pro všechny obchodní společnosti i příspěvkové organizace města by měly platit již v roce 2014 a přinést úspory v řádech 100 tisíců korun. V rámci zabezpečení dodávky elektrické energie pro město Otrokovice jeho organizace a společnosti město využije pro léta 2014 do 2015 služeb komoditní burzy Profit v Praze. Naším cílem je ten balík dodávek elektrické energie pro segment jménem město Otrokovice a jeho firmy a společnosti sdružit a v podstatě vysoutěžit co nejvýhodnější podmínky pro město Otrokovice. V minulosti se nám podařilo dohodou s jedním dodavatelem, který tady v Otrokovicích působil pro nás, uspořit 750 tisíc korun. My reálně očekáváme, že bychom mohli tuto úsporu ještě, jak se říká, překonat a v rámci komoditní burzy bychom mohli prostě docílit významnějších úspor. Burza je vždycky prostě výsledek nejistý a my jsme se svěřili do rukou odborníků a budeme očekávat, že ten výsledek, který bychom tak tajně doufali, že se potvrdí. Je velmi zajímavé, že v těchto dnech probíhá již třetí společná elektronická aukce domácností v rámci České republiky. Realizuje ji soukromá společnost, která spolupracuje s různými obcemi městy a sdružuje občany a domácnosti z těchto měst. Nám se podařilo v rámci Otrokovic zapojit do těchto sdružených dodávek elektrické energie a centrálního nákupu domácností na 73 domácností, které jsou součástí balíku 1660 domácností v rámci celé republiky, kde jsou takto rozděleny do 24 měst. Bude probíhat centrální elektronická aukce pro tyto dodávky a bude velmi zajímavé sledovat, jak to dopadne, protože těch 73 domácností, které jsou zapojeny do tohoto centrálního nákupu nebo do obecně do elektronické aukce na plyn a elektřinu, mohou ušetřit peníze v řádu jednotek tisíců korun pro byt v nějakém panelovém domě a až desítky tisíc korun pro rodinný domek. Takže budeme to určitě sledovat. Sám jsem se do toho zapojil, takže budu docela významně očekávat, jestli se podaří nějaká ta korunka uspořit. Vidím v tom budoucnost, tak jsem se proto do toho zapojil a vyzval jsem také občany, aby se do toho zapojili také. A pevně věřím, že se to podaří a že ta cesta se potvrdí, že je správná. Budou následovat i další kola pro obyvatele Otrokovic a dalších obcí a měst. V případě příznivého slunečného počasí bude od čtvrtka 13. června otevřeno městské koupaliště v Otrokovicích. Letos nově nabízí také rodinné vstupné. Návštěvníci mohou vedle bazénu se skluzavkou a brouzdalištěm využít také připravené hřiště pro beachvolejbal, streetball, ale i kuželky, stolní tenis, prolézačky či houpačky. Vše doplňuje základní občerstvení v bufetu. Slavnostní zakončení mateřské školy si užili děti v Otrokovické Besedě. Vedení mateřské školy Otrokovice pro ně připravilo pestrý program a budoucím prvňáčkům předalo pamětní knihy s pohádkami. Dneska se tady děti sešly ke slavnostní příležitosti, protože letos poprvé společně děláme rozloučení s předškoláky a vyřazení předškoláků z naší mateřské školy Otrokovice. A protože v Otrokovicích je jedna mateřská škola se 650 dětmi a z toho odchází 180 dětí do základní školy, tak jsme se rozhodli, že pro ně uděláme tady to slavnostní dopoledne.
Co jste všechno pro děti připravili? Pro děti jsme připravili pohádky za odměnu a samozřejmě slavnostní nástup na pódium ve slavnostním oblečení, kde jim budou předány dary za mateřskou školu. To bude knížka s pohádkami, aby si mohli v základní škole číst, až se naučí. A samozřejmě město Otrokovice, zřizovatel, věnovalo taky pro děti dary. Zůstávám stát na stejném místě, kde teď prohrát mám, abych zjistil, jak rád tě mám a jak jsi nádherná. Můj život začíná a já jsem tam, kde nad tvou fotkou. Už tuto sobotu se v Otrokovické besedě uskuteční historicky první otrokovický autorský muzikál. Zpěvohra je dílem nadějného hudebníka a zpěváka Matěje Tauše a účinkují v ní děti a teenageři, především ze základní umělecké školy v Otrokovicích. Muzikál je o lásce, o velké zradě a o velkém přátelství dvou spřízněných duší. Premiéra je 15. června v Otrokovicích na besedě, bude to velkolepý večer. Doufejme, plný velkých hereckých výkonů a pěveckých výkonů. Já doufám, že se to povede. Pravou druhého ročníku otrokovických letních slavností vrcholí v těchto dnech město Otrokovice. Program nabídne řadu atraktivních vystoupení pro dospělé i děti. Třídenní festival zábavy letos ve stylu Havaje oživí prázdninové dny v Otrokovicích v termínu 19. až 21. července. My jsme v loňském roce uspořádali 0. ročník třídenních slavností otrokovických a celá ta akce se setkala s velikým hlasem pozitivním a proto jsme řekli ano, pojďme touto cestou dál a uspořádíme tedy ten ročník první. My jsme se inspirovali v Dubnici, kde něco obdobného mají, nicméně ten formát je trošku jiný, oni to nemají tři dny a nemají to jakoby v několika částech města. A to je ten rozdíl našich slavností, kdy my říkáme, my chceme mít třídenní slavnosti, chceme, abychom ty aktivity rozprostřeli po celém městě, to znamená jak na Baťově, tak na Středu, tak také v Kytkovicích. Myslím si, že, a můžu samozřejmě všechny pozvat tady na tuto akci, že ten ohlas byl nejenom od našich občanů, ale byla tady spousta lidí z okolních obcí i ze vzdálenějších, dokonce jsme tady viděli některé občany ze Zlína, kteří všichni vysoce hodnotili celou tuto akci. My budeme na rozdíl od loňského roku posilovat některé aktivity. Chtěli bychom promítat dvakrát s tím, že první promítání by proběhlo v pátek a druhé v sobotu. Bylo by to před poliklinikou, tedy na tom místě, kde to bylo v loňském roce. Hlavní program by probíhal před společenským domem a tam bych řekl, že je možné pozvat na sobotu naše spoluobčany na MIG21 a Nightwish Revival. Samozřejmě budou tam i aktivity jiné. V oblasti Štěrkoviště budeme také mít nějaké aktivity, rovněž na přístavišti. Dovolím si pozvat spoluobčany také na Střed města, kde v nedělu bude utálení pneumatik, čili jakoby druhý ročník, protože v loňském roce říkáme, že to ročník byl první. No a samozřejmě občany Kvítkovic bych rád přizval tedy na místo, kde v loňském roce jsme měli tedy aktivity s tím, že v letošním roce tam bude rovněž řezbářská vernisáž uměleckých výtvorů členů našeho rozumění, což je organizace, která združuje výtvarné umělce v našem městě. No a
moc se těším, protože celý ten program třídenní bude uspořádám v takzvaném havajském stylu, takže předpokládám, že havajské tanečnice se budou hladně procházet mezi našimi spoluobčany a budou komunikovat samozřejmě i s těmi umělci, kteří budou vystupovat.